Jmenuji se Jiří Prchal a byl jsem drogově závislý. Takže Jirko, kdy jsi vlastně přišel do Prahy? Tak já jsem přišel do Prahy v roce 2005 a jsem tady už 6. rok, nebo 6. rokem. Každopádně do Prahy jsem přišel de facto z toho důvodu, aby jsem se zbavil závislosti na pervitinu a hlavně kvůli pracovní činnosti, protože v západních Čechách není práce. A odkud pocházíš? Pocházím původně, jsem se narodil v Jičíně, ale z Jičína v prvním měsíci, kdy já jsem se narodil, tak jsme se odstěhovali a přestěhovali jsme se do západních Čech, do Habartova, to je za Karlovýho Varama. A vlastně tam jsem odešel z toho důvodu, že jsem si ujížděl na drogách 3 roky v kuse a potřeboval jsem se zbavit úplně nejvíc závislosti tady na tom. Ty jsi zmínil pervitin a co ještě? Ještě jsem užíval marihuanu, nebo užívám do teďka. Ale já myslel, že jsi čistý. Tohle je těžký z toho důvodu, že díky tomu, že jsem se potřeboval zbavit té závislosti na tom pervitinu, tak marihuana byla jediná věc, která mi pomáhala z toho, aby jsem se od toho odreagoval a odkoupil. Takže jak jsi se dostal k těm drogám vlastně? Co tě k tomu přivedlo? Nebo kdo? Drogám jsem se dostal de facto díky tomu, že jsem se začal pohybovat mezi, dejme tomu, špatnýma lidma, když to tak vezmu. De facto s těma lidma jsem vyrůstal. Vyrůstal jsem s nima od školky, pohyboval jsem se mezi nima i na základní škole. A vyrůstali jsme spolu, pohybovali jsme se venku. Nejdřív to začalo vlastně konzumací konopí nebo marihuany. Pak to přišlo do stádia, kdy jsem měl možnost ochutnat prostě pervitin. Nejdřív teda nosem, pak jsem ho začal užívat nitrožilně díky jednomu kamarádovi. Člověk si celou dobu neuvědomuje, že vůbec nějakou závislost má, že vůbec si to nepřipouští. Neexistuje, aby si to připouštěl. Proč? Celou dobu si říká, já tuhletu situaci mám zvládlou, nemám problém kdykoliv přestat. Opak je pravdou. Právě to je ten problém. Opak je pravdou z toho důvodu, že člověk opravdu pozná snad už po roce, že fakt je závislý na pervitinu. A je fakt, že nebejt jednoho kamaráda, kterýho mám do teďka, sice se nestýkáme, ale mám ho do teďka. A díky němu jsem vlastně přišel do Prahy. Protože on za mnou jednou, když si přišel ke mně domů a říká mi: hele Jiří, ty jsi troska, nejsi nic, podívej se na sebe. A to nerad vidím prostě, já chci tě tady odsud odtáhnout. A taky jo, odtáhnul mě ze dna na den, mě dotáhl semka do Prahy, začal jsem dělat úplně jinou profesi, než jsem se učil. Učil jsem se automechanikem, tady jsem začal dělat zedničinu. A musím říct, že od té doby, co jsem v Praze, tak žiju úplně jiným životem. Když jsi byl v rauši, neboli v extázi, co tě vlastně na tom bavilo, nebo proč ten stav? Ten stav mě bavil z toho důvodu, že se tím všechno hned rychlejš uspořádalo v hlavě. Hlavně šlo o to, že první, co jsem nejvíc toho měl, tak byl nájezd, protože si zažíval něco, co si v životě nezažíval. Prošel jsem si i léčebnou, když jsem se léčil v Červeném Dvoře. Byli tam lidi, kteří byli tady z Prahy, z celého koutelu vlastně České republiky. V jisté době se tam léčila i Tereza Pergnerová, což je docela zajímavý. A já jsem utekl vlastně měsíc po tom, co jsem vlastně do léčebny nastoupil, protože mě nebaví doktorský bláboli, co má člověk a co nemá, jak to má a prostě takovýhle ty keci, to je o ničem. Ten člověk se z toho musí dostat sám, pokud chce. Pokud nechce, tak se nikdy v životě tam odsaď nedostane. Ženskou potřebuji jenom na jedinou věc a to, co se týká sexu. Tak když o tom teď mluvíš, tak chceš opravdu zůstat sám, nebo čekáš, až to přijde samo? Tak určitě nechci zůstat sám, čekám, jestli to přijde samo. Tak jako u mě jsou 2 části. Já se zároveň snažím o to, abych měl partnerku, ale taky zároveň se snažím vyloženě o to, aby si mě ta partnerka našla sama.
Co si představuješ pod slovem láska? Tak pod slovem láska si představuju radost, štěstí, smutek, pláč. Všední radosti celkově života. Co si myslíš o naší politice? Tak o naší politice v našem státě ten názor si asi radši nechám pro sebe, protože to bych musel být tak sprostej, že se to ani teďka v tuhletu chvíli momentálně nehodí. Pracuješ teď někde? Ano, pracuju jako Securitas nebo bezpečnostní pracovník na Chodově v business centru mezi manažerema. Takže celou dobu kravatička, sáčko, košilička, polobotky. Docela zajímavá práce, občas je tam sranda, občas je to tam vyloženě, že bych někoho musel vzít a praštidlo zlomit, prostě přelámat, zničit, zdemolovat. Tak jdem, nechat si stát hezký sen. Medailon, co máš na krku, připomíná měsíc. Já vím, že po nějaký době, co si tady bydlel, tě jeden kamarád seznámil vlastně s dalším kamarádem, který filmuje a přizval tě k filmování takového amatérského filmu, krátkého, který je o převtělování, o reinkarnaci a ty jsi tam zahrál takovou drobnou roli. Vidíme, protože my žijeme podle směru okamžitismus, takže co je dneska není zítra. To znamená, co je teď se počítá. Tak jako my jim dáváme vždycky vibrace. Víš, já jsem náma hodně přemýšlel. Nerozmyslela jsi to? Ty ho miluješ? Je takový miláček, takový Ale já zvláštní. tě taky strašně miluju. Takže prostě to naspěl Petr a já musím teda říct, k mému velikému překvapení, že dobře. Jsem teď zpívám. Co říkáš na to filmování nebo vůbec jako na film jako takovej, že se podílel na něčem takovým? Tak každopádně to byla vlastně moje první zkušenost před kamerou celkově. Takže musím říct, že po úporné snaze a obětování sama sebe jsem velice spokojený jak se spoluprácí s tím človíčkem, který vlastně byl za kamerou, tak vlastně i jsem spokojený s celkovým průběhem celkového vlastně filmu, dokumentu. Takže jo, geniální spolupráce. Tak určitě díky tomu, že tohleto, nebo spolupráce celkově s tebou je pestrá, zajímavá a je fakt, že nikdy v životě jsem nedělal de facto byť natáčení nebo focení, protože si nemyslím, že jsem nějaký krasavec nebo tady to. Takže prostě tohle je jenom vyložení zkoušení sama sebe v tom, jestli jsem schopný to dělat, jestli se mi to bude líbit, jestli to budu mít rád. Ano, mám to rád, líbí se mi to a každopádně si dokážu představit daleko delší spolupráci. Nebo co pro tebe znamená nahota? Tak pro mě nahota celkově znamená radost. Radost, protože já si myslím, že já osobně si teda nemám za co stydět. A... Jak to myslíš? No, tak jako myslím si, že to moje tělíčko není zrovna až tak v katastrofálním stavu, abych nemohl říct, že se třeba tady po té ulici nedokážu projít nahej. Tak tě beru za slovo. Jirko, a co ty a alkohol?
Tak tohle je velmi dobrá otázka. Jsem pivní človíček a ještě když k tomu jako si můžu dát pěkně jointíka a pupíček taky už mám, no, je to znát, jako to, že to pivínko právě někam se ukládá, že jo, takže jo, jsem alkoholik, nebo ne alkoholik přímo, ale jsem degustátor alkoholu, ano. Takže z tvrdých drog k pivu? Alkoholu? Tak, jako, takhle se to taky říct nedá. Spíš jsem takový člověk, který když může, takže si na to pivko zajde, dá si 1, 2 a jde domů. Jaký máš rád jídlo? Já jo, jako mám rád mořský plody, to neříkám, že ne, oni sice to žerou syrový, což bych já nezvládl určitě, ale krevetky, chobotničky a takovýhle jako jo. A co česká kuchyně? Guláš, svíčková? Tak samozřejmě jsem Čech, že jo, takže prostě hlavně já rád vařím a rád jim, to jako je segrínský guláš a svíčková, řízky smažený pěkně a zabíjačku. To je nejkrásnější věc a nejideálnější, je tam pálenka, je tam pivíčko, vývárky, ovárky a jitrničky. Jo, mám rád českou kuchyni, nejvíc. Víte, proč byste neměli brát drogy? Drogy byste neměli brát hlavně z toho důvodu, že vám to nic nepřinese, spíš vám to víc vezme. A řešení problémů není drogama, ale dá se řešit problémy i jiným stylem. A čeho bych hlavně chtěl docílit ve svém životě, určitě, aby jsem ve stáří si mohl užívat života tak, jak si ho doteďka nemůžu užít. To je můj cíl životní. Vydělat dost peněz na to, abych se postaral sám o sebe i v důchodu.